Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a tohleto videjku bude první video s desítkovým Polákem na tomhle tom kanále. Dneska se podíváme na dvě bitvy se 60 TP. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsocket je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení, rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. 60TP, poslední předaná desítka, před pár dnama se objevilo na tomto kanále videjko s devítkou a teďka už mám na druhém účtu desítku, takže tam hraju i desítku a vlastně já jsem jako nikdy neudělal žádný videjko o Polácích, protože jsem zrovna nehrál, když Poláci vyšli, nějak jsem se k tomu nikdy pak nedostal, protože mě Poláci nějak neoslovili, protože jsem zkoušel TPčko samozřejmě na mainu a hrozně mi nešlo. Ale začínám mít pocit, že jsem na TPčko přišel a pochopil jsem ho a je to velmi zajímavý ten čisko. A nemluvím o tom, že zítra pro mě, pro vás, právě pro mě, když koukáte tuhle videjko, tak je peč 86, 86 už venku. Zítra má být v peči legendárka na 60TP, který prostě krzí měn a bude vypadat fakt cool, bude mít prostě grenade launcher na střeše a tak. Prostě TP. TPčko. Skvělý desítkový tank, linie na něj je naprosto luxusní a troufám si říct, že to je jedna z nejlepších liní ve hře. šestku jsem nehrál, ale sedmička je strašně moc silná, protože máte ty kousavý náboje na zvýšení alfy v podstatě a už máte ty oleje na zvyšování maximálky. To znamená, že si můžete tu sedmičku postavit jako, nebo takhle, ona má 35 maximálku, vy můžete těma olejem mají postavit, že jezdíte 31, což je fakt velký boost, plus máte 290 alfů, Uh, plácáte s těma, tank, s těma shells, což je nový uh, spotřebák, co mají tady právě polský heviny. Prostě 320, 330, je to strašně silný tank. Uh, osmička si troufám říct, že je jako docela broken, uh, šílená maximálka, opět uh, s buildem na pohyblivost, což je videjko určitě, ke kterému, nebo na tenhle ten tank bych mohl udělat videjko. Napište mi do komentářů, jestli chcete videjko na osmičkový TPčko. Uh, pojatý ve formě jako buildy na ten tank, protože díky uh, kombinaci právě provizí a nových spotřebáků, který mají ty polský heaveny, tak se dá ten tank postavit, nakombinovat různýma způsoby. Tak mi napište do komentářů, jestli chcete videjko právě, jak postavit devítko, uh, pardon, osmičkový TPčko. Osmičkový TPčko s buildem na rychlost, uh, v podstatě jste rychlý jako metko, Máte 420 alfu z tungsten shells, plácáte je za 460, 80, velmi dobrá pené, 8 stupňů deprese, velmi slušný armor. Nevybalancovaný, troufám si říct, jakože trošičku, trošičku, jakože opět tančík. Devítka kladivo, o tý jsme se bavili v minulém videjku, pokud jste neviděli, pokud na to nezapomenu, vpravo nahoře vyjede karta, určitě čekněte. A ta desítka. Desítka se vyznačuje tím, že máte velký boom boom, máte jako velký pifpaf, máte velkou alfu, máte 600 a máte velký armor. V podstatě ta věž, ta věž jako nejde nikam probít. Nikam. Takhle ze předu prostě nikam. Není šance. Zepředu předu věž, um, maximálně kopulka, případně tady turret ring, to je samozřejmě další weak spot, pokud TPčko stojí trošku bokem. Uh, a i z boku ta věž dokáže hodně trolit. Vidíte, že je jako fakt hodně poklopená, je to prostě taková ta klasická pánvička otočená, takže uh, i boky věže dokážou bancovat. Uh, armor celkově na tom tanku, tady na vrchním plátu, vidíte, že je velikánský úhel, takže ačkoliv tam je myslím, že 120 mm, tak efektivní těžce přes 300. Uh, Zepředu takhle TPčko, když potkáte, tak v podstatě máte dvě možnosti, kam střílet. Buď vana, která dokáže, Prolit, protože je pod hodně velkým úhlem a je hodně malá a stačí, když máte trošku nepřesný dělo, to sledí vám to trošku křivě a tu vanu regulárně netrefíte a postřílíte TPčko stává se mi to každý den. A nebo tadyhle tenhle ten komanderský nebo řidičský průzor spíš. Tady bude řidič, jo, logicky. A které je takhle jako rovnej, takže tam to jde taky párat. Pokud máte trošku vyšší tank, případně TPčko potkáte to takhle z boku, nabít hity jsem do těchto částí jsem boky, jsou relativně slabí, ale nenechte se zmást, máte široký pásy, máte tady nějaký space armor, i ty boky dokážou obalcovat. Zadek papír, a ze zadu hoříte a do těchto těch částí, takhle někam sem, podobně jako třeba i je dostáte munici. A myslím si, že na tom tpčku mám v součtu na všech účtech třeba už ke 100 bitvám a bouchl jsem jednou. A to od stáry na průplavu. A myslím si, že to není jako zas tak častý, pokud vozíte uh, ochranou sadu a obraný systém, čímž jako tam dostanete uh, kombinací kombinaci těch dvou věcí docela velký snížení procent na výbuch. Když, když jsme u toho vybavení, řekneme se něco málo o těch nových uh, spotřebácích. Wolframový náboje, uh, tady to je vysvětleno hrozně složitě, ve zkratce uh, vyšou vám alfu. Vlastně vám snížují rozpil RNG, to znamená dáváte high roli. To je úplně nejlepší definice. Dáváte permanentně high když to máte zaplý. Strašně silný s TPčkem, prostě 720, 690, prostě ples, ples, takhle jako. Je to fakt brutální na tom TPčku. E, platí to i na heaty, e, platí to i na HEčka, platí to na všechny typy munice. E, u těch Héček to není zase tak efektivní, u toho TPčka, protože ten rozptyl, uh, nebo takhle, ty HEčka mají jenom o 80 větší alfu. Rozumím tomu, proč VGčko dalo jenom 680 alfu, protože kdyby dalo, já nevím, 800 alfu, nebo 900, tak s těma tankstnama abyste v podstatě měli zaručený na dvě rány, já nevím, prostě wafly na dvě rány, nebo grilla na dvě rány, jo? nebo něco takového. Uh, takže to je balans faktor, ale je to strašně silný spotřebák. Uh, máte taky tři nové provize. Uh, převodový olej standardní a vylepšený. Je to v podstatě vylepšený palivo, jakože výkonnostně přidává to stejný, uh, v stejný koně do motoru nebo stejný procenta výkonu. Ale uh, ne tak ne, kecal jsem, lhal jsem. Uh, přidává to 6% místo 10% do výkonu motoru, ale přidává to maximálku dopředu i dozadu. zadu. Uh, to znamená, že jde to nakombinovat, jde, sčítá se to máte oba ty oleje, je, je to plus 4 dopředu, teda plus 6 dopředu, minus 6 dozadu. Nebo plus 6 dozadu, já teď jsem se do, do toho kompletně zamotal. A právě pro ty osmičkový TP tak strašně silný, protože je prostě nesmyslně pohyblivý. A i ta desítka. já vozím build, teda jedno žrádlo, jednu ochranou sadu a jeden vylepšený převodový olej. A ten tank má maximálku prostě 40 teď uh, couvá, 19, což je úplně nádherný a uh, no. se vybavení týče, uh, mám tady nabiják, mám tady vylepšený pohonděla, mám tady vertstab, obraný systém, jak už jsem říkal, uh, lepší HP, lepší armor je diskutabilní, na tomhle tanku si ho dovedu představit, asi by to nebyl úplně špatný pick, ale já jsem zastánce víc HP, klasicky vylepšenou optiku, akcelerátor a systém doručení doplňku mám proto, protože nabíte dlouho a když bych vozil rychlejší cooldown, tak by se mohl stát, že bych někdy nestíhal třeba druhou ránu právě s těma tankstnama. Ono se tomu jmenuje Wolframový náboje. Naučte se, že tomu budu říkat tankstny, protože to je anglicky tankstn shells. Anebo kousavý, protože v Mad Games nebo v nějakých těchto těch hrách to byly jakože kousavý náboje se zvýšenou alfou. Takže tak nějak tomu budu říkat. Ju? Takže tak, tohle to by bylo teda nějakých takhle pár keců k tomu tanku, případně statistiky oděle, kdyby vás ještě něko zajímaly, pokud bych na něco zapomněl. Depresi jsem nezmínil 7 stupňů, což není not great, not terrible bych použil hlášku. A 80 80pen na hečkách, máte docela silný hečka. Ty hečka jsou jako určitě hodně cool. A myslím si, že to by takhle jako kecům k TPčku stačilo. A mám tady pro vás tedy dva replaye, mám tady pro vás jeden dole jednu přístavní zátoku, tak se na ně společně podíváme. A tady tyhle ty dělíky, teda sk no, skoro full desítkové, ne. Pět desítek, dvě devítky na každé straně. Ale enemy má docela hodně hvin. Je tam VKK, je tam 113, je tam devítkový TP. No a s, s desítkovým TP, asi nejlepší jako pozice na dolech je prostě jet sem na růžek nebo sem někam do města prostě. A v průběhu tady to vydej kasy, ukážeme proč. A protože, nebo já vám to můžu rovnou říct, za prvý tady ten růžek moc rád požírá granáty. A za druhý, vy tady máte velmi dobrou pozici, velmi dobrý hold down. A tady hnedka teda proběhl počáteční trade. Rovnou se můžeme podívat, kam mě to věkáčko probilo. Já vidím průraz. Přes kolečko mě probil. Takhle, jak jsem píkl, já jsem nečekal, že tady ta Veka bude tak rychle. Dal mi přes kolečko, což je samozřejmě jako s jeho není problém. Ale já jsem mu díky těm snům dal 604 hitem. Ty hitem maj, mají sníženou alfu nějakých 560, 40, něco takového. Takže je to fajn. Je to fajn i na střílení hitů nebo goldu celkově, protože ty goldy pak dávají v podstatě stejnou alfu jako AP, což je hodně příjemné. A vracíte se tak jako uh, trošku umíle do starých dob, kdy Goldy měl stejnou alfu jako APčka. No já jsem tady číhal teďka uh, na tu stáru, bohužel jsem tady na ní neměl jako jistou ránu. Zkusil jsem tady na halus, jestli třeba náhodou se netrefím, bohužel jako na pozvoru to za zalítlo přesně tam doprava, přesně vedle něj. Takže uh, bohužel rána do stáry neproměná a tady jsem si už říkal, že to káčko půjde dopředu, ale on není hloupej, tady to TPčko taky ne. A ani jeden mi tam nechtěl píknout. Nebo respektive doteď, by tam to TPčko nechtěl píknout. Um, máme tady nějaký tanky, máme tady naše TPčko sedmici, to znamená, že já se tady cítím docela sebe, sebevědomě, máme tady ranec HPček. A uh, já mám jako velký piv to znamená, že cokoliv se spotne nebo cokoliv tady pojede, tak já tomu docela dost jako ublížím. Um, a Objevila se tady wafle. Já jsem teďka, já jsem nějak hrozně jako dlouho přemýšlel, jestli zapínat nebo nevypínat tungsten, nakonec jsem je nezapl, ale i tak pěkné hečko za 700 a ta wafle tady jako teďka předvádí docela precizní tady, tady, bohužel přijde misplay a já mám nabitý hečko a doufal jsem, že prostě trefím někam prostě tu wafli. Uh, bohužel RNG bere, RNG dává uh, zašlo to do, pásu, ale i tak fail hečko za 320, jakože hečko od stovky by bolelo víc, ale přece jako nejste estovka. Ačkoliv tenhle ten, tenhle tank vzal takhle estovku a takhle ji prostě vy, vyhodil do koše. Protože pokud potkáte na down s TPčkem stovku, tak je rozeberete neskutečným způsobem, protože ta estovka vás prostě nemá jak probít. No, klučina Vestáře se rozhodl, že by mohl použít své pásy a rozjet se dopředu z toho keříku říkám si OK. A tady 907 dala mi první ránu. A já mám nabité vykřičník. A můj plán byl teďka takový, že já začnu couvat v moment, kdy on pojede dopředu, to znamená, že mi nesíhne dát tu ránu. Což mi přesně vyšlo. A ještě k tomu ten bonus, dal jsem mu ránu i s tím vykřičníkem. Takže 750 hezky. A bitva teďka jako regulárně jako tečem, tečem hodně, tečem o tři tanky, je to 3v5 a my máme už jenom dvě TDčka, ale máme dva strojku, tam má DPM a máme prase a prase bolí, jako prase bolí, o tom žádná. A jim se teďka všechny tanky naakumulovaly sem do toho města a vidíte, že já tady spamuju pomoc a zautočte na, a ty TDčka mi to potvrzujou a já jsem zacouval tak, aby ty TDčka měly ránu na ty tanky, který prostě se rozjíždějí na mě. Uh, takže já jsem v tuhletu chvíli, uh, případně kdybyste chtěli tuhletu bytu vidět live, byla samozřejmě hraná na streamu, a uh, takže kdybyste chtěli vidět záznamy streamů, tak uh, je tady možnost členství, když už od 15 korun měsíčně, což je, myslím si, že docela zanedbatelná částka, se vám odemknou všechny záznamy streamů na tomhle tom kanále, což je přes 300 multihodinových záznamů streamů. A uh, takže kdybyste nestíhali streamy, můžete třeba si za prvý podpořit a za druhý se odemknout ještě spoustu bonusového kontentu. A já jsem na tom streamu právě říkal, že zkusím to odsouvat a že uvidíme, jestli mi ty TDčka pomůžou. Protože klasický publikový TDčka prostě nepomáhají. Klasický, klasický publikový TDčka prostě se rozjedou dopředu, umřou, nebo prostě nějak jinak umřou, nemusí se ani rozjet dopředu, nebo se nerozjedou vůbec. A já jsem doufal, že teda tady přijde nějaká pomoc. Uh, bohužel tady na mě najela na záda ta 907, která to nehrála vůbec špatně, týpek je z Omny, takže to není asi nějaký lopaťák. A tady upřímně si myslím, že ty tankstny dokážou mít docela i jako psychologický efekt. Protože všimněte se, jo? Uh, ta 907 mě dvakrát píkla. Já jsem zapl tankstny a on v podstatě v moment, kdy jsem je zapl, tak beknul a otáčí se. A mě by fakt upr, jako upřímně zajímalo, jestli týpek prostě si řekl, že odjede, anebo odjel na základě toho, že jsem zapnul tankstny, vlastně aniž bych je použil. Protože hodně teoreticky vzato, jinak tady TD začínají trošku figurovat, 113 Suicide 0 důl z kopce, TDčko zabíjí, uh, že ty tanksny fakt někdy dokážou prostě, že prostě NMAX si řekne, hm, ale on si teď zapl zvýšení alfy. Chci já ho píkovat? Já ho možná nechci píkovat. I když vlastně by ten efekt byl úplně stejný, nebo když by tu ránu schytat mohl, a vlastně by bylo úplně jedno, že by mu bylo 100 nebo 150 HP. Každopádně ta 907 to tady nezahrála úplně dobře. Měl jsem tady docela dost velký štěstí na tu ránu. Do té 907, bohužel ta 907, nebo bohužel pro ní, zapomněla že tu máme ty TDčka a prostě chtěla takenout hill, a prase se o ní postaralo. Takže velmi nepříjemnou 3v5 situaci jsme otočili na 3v2. A tady to můžu trošku posunout, protože tady to bude takový trošku lážou, plážou už, jenom se dojedeme pro, tu, pro to káčko, pro tu Death Staru. Já tady v píknu, zkusím najít tu Staru. Staru nevidím. Čekám tady chvilku, jestli náhodou to VKčko necouhne, nebo mi tam nějakým způsobem nepíkne, což se přesně stalo. Takže dalších 500 damage a prase dopíná. Takže nakonec zprvu prohraná hra, ale trošku pomohli spojenci a nakonec vítěz konec. Pěkná hra, bylo to MK 6200 MK High Caliber. Zajímá mě ta 907, týpek nebyl úplně špatný. Tady, takže jako v zásadě asi proč ne. A taková hra potěší vždycky. Pěkná efektivita, efektivita s těma polskýma tankama je velmi důležitá, obzvlášť když máte zaplý ty kousavý náboje. Každá minutá rána Uh, s tou zvýšenou alfu vás dokáže prostě z long runu, když to jsou třeba dvě, tři rány za bitvu, je to pár set damage, uh, dokáže to bolet. Byl tady nějaký assist, takže docela i pěkný damage na kombi a celkově si myslím, že hra s TPčkem. Druhá hra s TPčkem je na přístavním zátuce, uh, kde opět desítkový matchmaking, čtyři desítky, tři devítky. A tohle je taky velmi dobrá mapa uh, na TPčko. V podstatě, já nevím proč, ale poslední dobou prostě hráči začali hrát zase město, já nějak nevidím prostě důvod hrát město, že já hraju v podstatě všechno nějak tady někde, pokud teda celý můj tým nejede město a tady to můžu rovnou posunout trošku, protože tady to není zajímavý a rozjel jsem se klasicky sem do této pozičky. Když se koukneme na minimapu, tak se se mnou rozjel úplně celý tým a jim se tady jako taky objevilo hodně kluků. Tady tady enemy TPčko, Koukám, že má sedmiletý kamo, který nevypadá vůbec špatně na tom TPčku a tady mi prošla docela šťastná rána na obrovský úhel boku toho TPčka. Byla to šťastná rána, to mohl jsem to úplně v klidu bouncenout. A, a tady díky těm tank snům se mi povedl killshot za 728 damage. Jo, tohle to je přesně to, o čem mluvím. Vy máte alfu 600 a prostě díky spotřebáku si rolujete takovýhle nesmysly. A, a fakt kolikrát je to Prostě je rozdíl mezi tím, že prostě zabijete ten tank na ránu a ten tank enemy vám, vám už nedá další damage, alebo ho nezabijete a ty damage dostanete, nebo vás zabije ten tank a myslím se, že, do, že docela modelová ukázka toho, že kdybych to TPčko třeba nezabil, mohl se na mě otočit, stihnout mi pět ještě ránu, nebylo by to příjemné. A mezi tím tady proběhla trošku smutná rána na to prase, nezalídlo to úplně tam, kam jsem si představoval, ale tady opět trošku drží armor, uh, mířím vík pod 5-7 heviny, uh, probím a zajíždím. Tady tenhle ten kopeček je skvělý, protože 7 stupňů deprese mi stačí, abych tady hrál případně haldown z této strany uh, a ještě jsem přijel full HP, donátor HP v M100 trosce a uh, plus, ještě jsem neřekl, uh, Máte velký kaliber, myslím si, že to je 15 cm, nebo něco takového. Nechci kecat, já fakt jsem jak, jsem, jak ty Poláci přišli a nehrál jsem, nemám je moc nastudovan, nepamatuju si moc tady ty přesné charakteristiky. 750 prostě na vykřičníček. Ne pozor, tady to bylo 750 bez vykřičníku. Vykřičník mám nabitý až teď. Tak to bylo vel, vel, jako velký štěstí na penroll, teda na damage roll, pardon. A to troška, jak jsem říkal, definice donátora HPček a já jsem tady damage greedy, dokud mám ty tungsten shells. Uh, protože naprosto logicky je lepší dát ránu za 700, než ten kill show za 40. A uh, takže už mám tady 4000 damage, v podstatě nějak jsem se na ně nenadřel, což je jako fakt fajn vlastnost toho TPčka, jako kolikrát vám stačí teknout nějakou slušnou pozici a uh. Uh, držet hold down, držet hábka, občas zapnu tanksny, občas probít nějakou ránu, a máte v podstatě dobrou bitvu. No, uh, každopádně tahle bitva zatím ještě určitě dobrá není a nevypadá to, že by měla být dobrá, protože teďka se bojím, že na mě najede ta 500 hevina a umřela tady ta 520. Uh, takže já teďka musím siet na tu horinu. Uh, tu horinu mám na dvě rány. Uh, Mám pohyblivost, když si jedu tady dolů, ta 5 hevina, než si jede za mnou dolů, ušetřím tím nějaký čas. A bohužel ta horina teda jako má adro a teďka už bude mít nabito, takže mi tady dá určitě ještě jednu ránu. Měl jsem štěstí, že mi ta 500 hevina bouncela jednou, to bylo velký štěstí. A tady jsem doufal, že mi ta horina nestihne dát, bohužel stihl. A teďka jsem v takovém dost nepříjemném terénu, tady jako nebo ne bažina, ale na tady tom terénu se otáčíte fakt pomalu, plus je tady ta voda a, najela na mě ta 5-4, skoro full HP. Dal mi jednu ránu, teďka jsem od něj na 3 a já se od něj nesmím nechat vybrolovat. To znamená, že já chtě nechtě musím spadnout do té vody, kde se brutálně pomalu otáčím, ale potřeboval jsem se dostat uh, k redline, aby mě nemohl obět. Uh, naštěstí to TP jo, nabíte 14, ale jako... Prostě ten reload mi tady nějakým způsobem stačil. Jak má stojím čelně k 5 4 ona má fakt jako malou šanci. Naprosto no upřímně. A... Takže tady hlavně teďka to nějak neposrat. Takže jsem se tady hodně na jistotku jsem si chtěl dát tu ránu. Což se mi trošku vymstilo, že jsem chtěl být až moc jistý to prase jít do Takže jsem tady přišel o kill ještě pro nějaký damage, ve výsledku... Tady ten kill zapříčinil to, že ta bitva bude vypadat, nebo ten výsledek bude vypadat o maliličko, jako by fakt úplně maliličko hůř, uh, nebo ten výsledek s tím killem by vypadal maliličko líp, ale to je v podstatě zanedbatelný. A poslední tank, který zbývá, tak je tady uh, jacht tiger, který, který celou bitvu nesvítil. Já si myslím, že to můžeme trošku zrychlit. Uh, byl v kepu, kam by mohli jet, když jsem ho tady nespotl, byl tady, jel jsem tam. A teďka jsem jenom doufal, že uh, třeba, nedej bože, nevím, to prase ho bouncne, nebo že ten JT zabije to prase. No a já se sem teda jakož nečím tempem na téhletý mapě, kde je jako blbej terén na odpor, takže se sem nějak pomalu uh, sypu, teda sunu a myšlenka, kterou jsem uh, začal a nedokončil, máte velký kalibr, máte vysoký modul damage, zapalovat tanky do nádrží Dávat munice, dávat kritičáky do posádky není vůbec nic neobvyklého. snad s žádným, nebo to asi kecám, ale řeknu to jinak, asi s žádnou desítkou hevinou jsem neměl tolik třeba double zápalů v bitvě jako s tím TPčkem, no a ačkoliv ten JT dostal ráno to prasete, tak mi se tady podařilo finishnout, takže nakonec končím bitvu se 69 a 11 damage k tomu, 6917 dokonce byl tam nějaký ram, který se nezapočítal, ok. Uh, high caliber, ocelovka a ten kill na tu 5-4 by znamenal válečníka a přes 7000, ale to vem čert, to je v podstatě zanedbatelný. Uh, tadyhle jenom poslední dobou tady byly nějaký, byly tady nějaký hejty se vyskytly, že se nějakým lidem nelíbilo, že teďka natáčím, nebo že dělám videa, nebo že hraju vůbec na tomhle účtu. Že můj sekundární účet, na kterém hraju, prostě, protože jak asi víte, na mainu mám všechny desítky, nemám tam co dělat. A, a jakoby expit tanky a snažit se ostaty. na novém účtu je docela jako challenging a motivující a dost kontentu. A pokud jste si všimli, nenápadně jsem proklik staty a ani jedna z tady těch bitev nebyl bot mama. Takže jenom bych poprosil, zdržte se tady těch komentářů, protože obě tady ty bitvy byly zahran v normální regu, regulární Q, to znamená výsledek ukázaný tady v těch, těch bitvách je naprosto adekvátní a relevantní. Takže tak, to je jenom povím těm doubters. 14, 13, 12, efektivita, bylo to Mko, zárobek díky medali, medailem moc pěkný, Jinak nějak moc nečekejte, že budete s TPčkem vydělávat. Občas musíte docela dost goldit, protože nemáte úplně nejlepší AP pene. 258 není nejhorší, ale ani nejlepší. ty 330 hity už jsou hodně slušný. Teoreticky, já jsem nikde neviděl hrát TPčko s kalibrovkama. A mě by zajímalo, jaký by bylo TPčko s kalibrovkama. Možná to někdy zkusím. Ta pene pak na všech těch třech municích vypadá jako fakt hezky. Možná by to nemuselo být úplně špatné. Možná to zkusím někdy. A každopádně tady to No, 25 minut dlouhý videjko už je pomalu u konce a, a já doufám, že se vám že vám tady ta review, review, recenze, můj pohled na, řekněte se tomu videu jak chcete, na té líbilo a že jste si z něj odnesli nějaký vědomosti, nějakou noliček ten tank hrát nebo případně cokoliv jiného. pokud vám videjko líbilo, budu moc rád za palec nahoru. Pokud jste noví, taky budu moc rád, když budete odbírat tenhle kanál, ať vám neuniknou další videa. Najdete tady tunu edukativního kontentu, na nový tanky, na nový desítky, téměř každodenní stříme, takže určitě odebírejte, nezapomeňte na zvoneček, taky se podívejte do popisu tohoto videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy na socials, taky na můj e-shop Touchgear, kde až do štědrýho dne probíhá jedna plus jedna zdarma akce na produkty, takže na to se určitě podívejte a tak. To bylo asi všechno, děkuji vám moc krát, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsockety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. touchgear.cz první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.